Zdravíme fanoušky stavebnickoby. Vypadá to, že se vám video o německém tanku Elefant líbilo a proto tu dnes máme další zajímavý kousek německé techniky. Samokřídlo Horten 229. Tento stroj je sám o sobě hodně zajímavý a jeho historie je na tom podobně. Všechno to začalo, když bratři Hortenové byli ještě mladí a vyvíjeli samokřídla v aeroklubu nedaleko Frankfurtu nad Mohanem. V roce 1939 nastoupili všichni k Luftwaffe a jeden z bratrů, Wolfram, zanedlouho zemřel při misi kladení min. Zbylí dva bratři poté začali v Göttingenu, tajně a nelegálně, pracovat na vývoji samokřídel. A tady to začíná být zajímavé. Vyvinuli tam totiž samokřídlo Horten 9V1, což byl bezmotorový letoun, na kterém zkoušeli aerodynamiku. A druhá verze tohoto letounu už měla dostat proudové motory BMW 003, které se ale zpozdily a tak museli namontovat motory Jumo 004B. Ty jsou ale o něco větší. A to znamená další úpravy draku letounu. Dobře, tak prototyp máme. Teď museli ale bratři vymyslet, jak dát projektu oficiální status. To udělali tak, že stroj přihlásili k soutěži 3x1000, kterou v roce 1943 vyhlásil Hermann Göring. To samotné 3x1000 znamenalo, že ten letoun musí dopravit Pumu, která má 1000 kg, rychlostí 1000 km za hodinu, na cíl vzdálený 1000 km daleko. A co se dělo pak? Hermann Göring dostal plány projektu a ten se mu zalíbil a tak jim přislíbil podporu 500 000 říšských marek. Samozřejmě mu ale zatajili, že ta stavba toho letounu už chvilku probíhá. A stroj vypadal dobře. Göringovi se dokonce líbila i schopnost tohoto letounu manévrovat pouze na jednom motoru. My teda jistě nevíme, jestli byl první zkušební let proveden v roce 1944 nebo 1945, protože tady se prameny trochu liší, ale co určitě víme je, že tady dostal jméno Horten 229. Poté byly objednány další kusy, ale těch už moc vyrobeno nebylo. S tím, že Horten 229 měl mít i různé verze. Nebyla tady jenom stíhací verze, ale byla tady třeba výcviková dvoumístná, anebo právě noční stíhací. Co ale překvapilo na Hortenu 229 mě, bylo, že tohle letadlo je naprosto neuvěřitelné na svou dobu. Přece jenom to bylo první létající samokřídlo s proudovými motory na světě. A aby mělo dobrou manévrovatelnost, tak se třeba používaly i aerodynamické brzdy a bylo taky vybaveno padákem, který mohl pilot použít při přistávání. A teď trochu taková šílenost. Další verze tohoto letounu měly mít dokonce trup pokrytý uhlíkovými částicemi, aby minimalizovali odrazy radarových vln. Ve finále se vůbec nedivím, že byl Horten 229 zařazen na seznam německých zázračných zbraní. A to je z tohohle videa všechno. O kterém stroji byste chtěli slyšet příště? Děkujeme za zhlédnutí a pokud se vám video líbilo, budeme rádi za like a odběr. Uvidíme se zase příště.